Výměnný obchod, prodej přebytků a prodej věcí, které jejich majitel nepotřebuje, je věc stará jako lidstvo samo. V Evropě, zejména v Německu, Nizozemsku či Švýcarsku, patří tento typ prodeje a nákupu po mnoho let k velmi oblíbeným a plešáky v těchto zemích vyhledávají i zahraniční turisté. Letos jsme to poprvé zkusili také ve Starých Křečanech. Celou akci zajišťovalo kulturní seskupení Hlas, které vzniklo jako součást Sboru pro občanské záležitosti. Prodejci se sjížděli již od ranních hodin a bylo skutečně z čeho vybírat. Ten samý den také projížděli naší obcí cyklisté tradičního závodu Tour de Zeleňák. Zpestřením prvního blešáku byl také příjezd majitelů motocyklů Bemerland Čechie, kteří však netušili, jaké překvapení jim připravili příznivci historických uniform a vojenské techniky. Pro návštěvníky bylo zajištěno občerstvení a příjemná doprovodná hudba v podání kapely SL Band. Nebyl tam žloutno, jak pořád pršelo. Zas to zrádí venžo, šátě utírá. Motocyklisté museli projet zátarasou a jejich příjezd byl pod dozorem regulčíků nejen německé a ruské armády, ale také příslušníků VB. Parkovat své stroje na náměstí mohl jen ten, kdo obdržel zvláštní povolenku. Thank you.
Jsou tady nějaké nekalé živly, takže potřebujeme se být každý u svého stroje a připravili si dokumenty. Zprvu nevlídné počasí se nakonec umoudřilo a náměstí bylo po celou dobu zcela zaplněné. Prodejci i kupující již projevili zájem o další blešák, a tak budeme již nyní zvažovat další vhodný termín pro druhé bleší trhy ve Starých Křečanech. Takže prohledejte půdu, sklep a připravte si všechno, co už doma nepotřebujete.